Dobrý den, následuje deník regionální televize TVS a zprávy z Jižní a Východní Moravy. Městský úřad v Kyjově zřizuje funkci ombudsmana. Chce tím ještě více zlepšovat kvality svých služeb a vycházet vstříc občanům. Nejste spokojení se službami městského úřadu, nebo se k vám některý z jeho zaměstnanců nezachoval právě nejlépe? V Kyjově si můžete od 1. května stěžovat u veřejného ochránce práv neboli ombudsmana. My jsme velmi dlouho zvažovali zřízení pozice městského ombudsmana, neboť se na nás samotní občané obraceli s touto iniciativou. Také jsme přemýšleli o tom, jestli vezmeme někoho zvenku, anebo jestli to zvládneme z vlastních zdrojů, to znamená v rámci městského úřadu a pracovníků, kteří zde už dneska fungují. Protože chceme šetřit peníze městského úřadu, tak jsme se rozhodli pro tu druhou variantu. Ombudsmanem přitom nebude jedna konkrétní osoba. Tuto funkci budou vykonávat pracovníci kontrolního oddělení odboru organizačního a právního. Jejich prostřednictvím chce městský úřad nabírat podněty, které přispějí ke zlepšení jeho práce, tak, aby odsud občané odcházeli spokojení. Zdaleka přitom nepůjde jen o stížnosti na špatnou práci nebo neetické chování jeho zaměstnanců. Co si od té pozice slibujeme, to, co po nás právě klienti, spoluobčané, kteří navštěvují radnici, chtějí a potřebují. Získat informace o tom, kam se obrátit v případě, že chtějí vyřídit nějakou svoji záležitost. Pomoci se sepisem té samotné žádosti, případně nějakého podání. Určitě se budou také zaobírat sousedskými vztahy, protože ne všichni chtějí řešit problémy, které se sousedy mají v přestupkovém řízení. To znamená, budou hledat i kompromisy v rámci mezilidských vztahů a občanského soužití. Ombudsmana najdete ve druhém patře přístavby radnice nad odborem sociálních věcí vždy v pondělí a ve středu od 8 do 11 a od 12 do 17 hodin. Nejlépe ale bude dohodnout si schůzku nejdřív telefonicky nebo na e-mailové adrese ochránce@mukyjov.cz. Státní fond dopravní infrastruktury přispěje do rozpočtu Zlínského kraje více než 100 miliony korun. Z těchto peněz se tak může opravit přes 30 kilometrů krajských silnic. Státní fond dopravní infrastruktury financuje ze státního rozpočtu hlavně železnice, dálnice a silnice prvních tříd. Poslední tři roky mají ale kraje možnost z těchto peněz čerpat nemalé prostředky i na opravy svých komunikací. Pro Zlínský kraj to letos budou 104 miliony korun. Tak my jsme letošním roce nachystali 31 akcí, které jsou vhodné pro financování z tohoto fondu. Zahrnuje to tři investiční stavby, kdy chceme teda spravit průtah v Nivnici na Uherskohradišti, dále v Karolínce na Vsetínsku a bude také modernizována silnice mezi Litenčicemi a Lískami na Kroměřížsku. Ze státní podpory je ale možné realizovat dalších 28 menších akcí. Půjde hlavně o opravy živičných povrchů. Takzvaný nový koberec dostane například úsek v Kunovicích nebo vozovky mezi obcemi Hluk a Dolní Němčí. Podmínkou státní dotace je ale spolufinancování kraje. Rozpočet na opravy silnic proto bude vyšší. Tak ten seznam 31 akcí vlastně představuje zhruba 150 milionů korun. V současné době probíhají výběrová řízení, kde počítám, že klesne ta cena zhruba o 10-20%. To znamená, zhruba 120 milionů korun bude celkový objem všech akcí. Ty budou postupně začínat v květnu. Opravy mají přesný harmonogram. Hlavní objem prací čeká na silničáře tradičně v letních měsících. Tyto akce musí podle smlouvy, která se právě teďka podepisuje, být ukončeny a proplaceny do konce letošního roku. Samozřejmě využíváme stavební sezónu. Podle plánů ředitelství silnic Zlínského kraje by mělo být všech 31 úseků opravených už na konci září. Motoristé se tak mohou těšit na více než 30 kilometrů nových vozovek. Vyzkoušet u nás neobvyklou, ale jinde běžnou potravinu mohli návštěvníci hmyzího večera v Hodonínské městské knihovně. Zároveň se dozvěděli něco o poměrně mladém oboru zvaném entomofágie, který propaguje využití hmyzu jako potravy. Chuť vyzkoušet něco nového a zároveň snaha překonat psychické zábrany se mísí v myslích těch, kteří poprvé ochutnají hmyz. Tento nevšední gurmánský zážitek připravil pro návštěvníky hmyzího večera v Hodonínské městské knihovně kuchař Milan Václavík. V nabídce měl několik specialit, třeba cvrčky, larvy potemníka, šváby či moučné červy. Jsou lidi, kteří vykládají, že jim nejlíp chutná třeba cvrček banánový, toho děláme na másle, na barevném pepři. Já třeba osobně zase nejradši mám larvy potemníka, ten je zase na bylinkách, na česneku, jo, je to takový k pivu. Jo, takže tam už pak záleží, kdo co preferuje.
Chroustí polévka patřila prý ještě v polovině 20. století do tradičních českých kuchařek. Hmyz je ale především potravinou budoucnosti. Milan Václavík se o tom snažil přesvědčit nejen vynikajícím gurmánským zážitkem, ale i fakty. Zatímco spotřeba vody na vyprodukování 1 kg hmyzu činí přibližně 1 litr, v případě hovězího dobytka je to podle odhadů až 15 000 litrů. Navíc hmyz má nepřekonatelně vyšší nutriční hodnoty, zejména v obsahu bílkovin. Vrcholem ochutnávky byla konzumace štíra vietnamského. Ten štír je tam zařazen jakoby z toho důvodu, protože přece jenom je to exotika, ten hmyz, je to něco jakoby netradičního a štír se třeba v jihovýchodní Asii hodně konzumuje společně s hmyzem, takže my jsme ho tam zařadili vlastně z takového důvodu, aby jsme to trošičku oživili. Kdo by chtěl zařadit hmyz do svého jídelníčku pravidelně, musí si ještě počkat. Zatímco v okolních evropských zemích je to už mnohem běžnější, v České republice se stále čeká na schválení hmyzu coby potravy. Zatím tak mohou zájemci navštívit jen některý z hmyzích večerů, které se pravidelně konají například v brněnském klubu cestovatelů, anebo zajet na Extreme Food, který se uskuteční 13. května za Lužánkami. Především pro zájemce o práci u policie byl určený workshop, který se odehrál v Hodoníně. Příchozí si mohli vyzkoušet, co je v případném služebním poměru čeká. Převážně mladí lidé, ze kterých se možná stanou policisté a policistky, se přišli podívat na workshop Policistou na zkoušku. Jihomoravské ředitelství ho uspořádalo ve všech svých územních odborech, včetně Hodonína. Tímto programem, který probíhá i na dalších územních odborech na Jižní Moravě, chceme přilákat zájemce o práci u policie. Ti zájemci si mohou vyzkoušet především fyzické testy, které jsou takovým tím základem pro přijetí k policii. Potom samozřejmě ukazujeme tady svoje vybavení, techniku, ukázky zásahu třeba speciální pořádkové jednotky, ukázky práce kinologů, kriminalistů. Takže my vlastně se představujeme těm zájemcům o práci u policie. Vedle prohlížení techniky, ukázek a stanovišť jednotlivých policejních složek, jako je dopravní nebo pořádková policie, zajímaly návštěvníky hlavně fyzické testy. Mohli si totiž vyzkoušet tuto část přijímacího řízení. Zájemce o práci u policie musí splnit tři základní požadavky. Je to jednak trestní bezúhonnost, jednak musí mít středoškolské vzdělání a musí splnit ty testy. O práci u policie se pochopitelně ucházejí především mladí lidé, kteří se hlásí na školy nebo je ukončili. Policie ale přijímá i další zájemce, třeba o speciální činnosti. Výstavu s názvem Příběhy stromů a lesních cest uvádí Kyjovská čajovna a galerie. Jejich autorem je 30-letý fotograf Janek Sedlář. Doprostřed lesů zavádí návštěvníky Kyjovské čajovny a galerie výstava fotografií Janka Sedláře. Vystaveným snímkům dominují stromy, nejčastěji zachycené v protisvětle nebo v mlhavé, někdy až fantastické atmosféře. Právě kvůli ní ostatně Janek Sedlář do lesů chodí. Když tam člověk jest z rána a vidí to, a ty momenty jsou takové neopakovatelné. Má nejoblíbenější oblast jsou Bílé Karpaty, tam vzniká hodně mých snímků a potom ještě chřiby. Na místu focení ale zase tolik nezáleží. Z fotografií je na první pohled zřejmé, že jsou počítačově upravované. Autorovi ani nejde o realistický záznam skutečnosti. Vznikají tak spíš jakési fotografické obrazy. Řídím se takovým svým motem nebo heslem, že vlastně přes tu fotografii člověk těch emocí moc jako nezdělí samotnou. A když je člověk v přírodě, tak to tak zažívá těma všemi smysly, jo? Že to může nasát tu atmosféru a ten divák té fotografie prostě to možnost nemá. Takže já se snažím používat takové ty barvy, abych jako zesílil ten jediný smysl, který ten divák má, a to je zrak, abych tam zesílil tu atmosféru. Janek Sedlář pochází z Horňáckého Lipova. Fotografii se věnuje asi 5 let. Fotí i jiné žánry. Stromy jsou ale hlavním objektem jeho zájmu. Jeho výstava v čajovně a galerii, nazvaná Příběhy stromů a lesních cest, potrvá do konce května. Deník regionální televize TVS končí. Přeji vám krásný den a naviděnou.